Majitelé automobilů nejrůznějších značek, typů, roků výroby a mnoha dalších vlastností se již tradičně sjeli do Hlučína. No, tato akce je 14. ročník Rally Pražská, kterou pořádá Automoto klub Hlučín s dalšími kluby historických vozidel jako Kravaře, World Racing. Ten 14. ročník letošní, tak bych řekl, že za prvé nám vyšlo počasí, za druhé máme spoustu už tradičně zájemců o pražskou rally, aby se účastnili, a myslím, že letošní ročník tím, že byl hodně propagovaný plakátama po městě a vše, účast úplně jsem nadšený z toho. K vidění byla historická vozidla jednostopá i dvoustopá. Od okamžiku máme 91 celkem vozidel, z toho 57 motocyklů. Některé exempláře známe dnes již z televize, z historických filmů a seriálů. Jsou tady všechny zajímavé chvosty, skutečně to stojí za pohled, ale myslím si, že takovou raritou je tady vozidlo pana Hrtla, které je tady za mnou, ta stříbrná kovová, dá se říct, karoserie, pozinkovaná, která zatím je jako jediný kus vůbec vyrobený. Na blízkané plechové miláčky si přišli prohlédnout nejen muži všech věkových kategorií, ale i maminky a babičky. Já už jezdím tady na Pražskou kolik roku, co už já nevím kolikátý rok, a je to super, jako jo, vždycky jezdím tady rád. No. Tady se setkávají nadšenci, každé auto je jiné, každý má své auto velice rád, každý se o něj rád stará, a nejdůležitější není vítězství nebo nějaký pohár, ale to, že se setkáme, pobavíme se, vidíme krásku z krásného kraje, no zkrátka máme dobrou náladu, prostě jsme nadšenci. Líbí se mi to fest, je to něco. Některé kousky jsem ještě ani neviděl. Ty jsou tu pro mě nové úplně. A aut je tady spousta a jsou tady i některé bonbonky. Ještě se podíváme na start, jak budou startovat jednotlivá vozidla, a těšíme se zase zpátky na dojezd. V různých částech Hlučínska budou plnit různé úkoly. No, je to nadhera. Kdo nepřišel, zaváhal. Návštěvníci byli maximálně spokojení a slunný den ve společnosti dnes již ojedinělých automobilů i motocyklů si opravdu užívali. Tato akce je již tradiční a pokaždé se těší velkému zájmu občanů. Účast, úplně jsem nadšený z toho. Jak jezdců, spolujezdců v dobových oblecích, tak hlučiňáků, kteří se přijeli podívat a baví jich s dětma, historické vozidla, motocykly a další věci. Na vítěze, kteří projedou cílovou páskou na připravené trase, čekali nablízkané poháry. Ocenění by zasloužili všichni, od pořadatelů, kteří přišli, aby to pomohli zorganizovat, tak po sponzory, kteří to podpořili, a díky tomu se ta akce dá udělat na této úrovni bez nebo v minimálních nákladech pro automotoklub, anebo nemusíme zvyšovat ceny za startovné pro jednotlivé účastníky. A opravdu jsou to některé nádherné stroje. Zaspomínal jsem taky, když jsem byl malinký, že třeba Fiat 500 v červené barvě s odkryvací střechou tam taky stojí a my jsme ji kdysi vlastnili, takže byly to hezké vzpomínky a já přeji pořadatelům, ať jim dneska vyjde počasí, ať jim moc neprší a jenom svítí sluníčko, a moc jim děkuju za to, že takhle tyhle akce pořádají pro město. V letošním roce se sjelo více než 90 vozidel a některé byly opravdové skvosty. Různých rally je ve světě mnoho, ale ta pražská je jen jedna. No, hlavně bych chtěl poděkovat sponzorům a hlavně městu Hlučínu, že nám vypomohlo s tím, že dali k dispozici bezplatně celý objekt kulturního domu nebo jeho půlku a celé zázemí, včetně parkoviště, kde můžeme tuto akci pořádat. To je jedna věc. Druhá věc je, sponzoři, který přispěli na ocenění jednotlivých vítězů v kategoriích, které jsou rozlišené, auta staré, mladší a tak dále. Takže tím bych chtěl poděkovat. Z Hlučína Radana Doležilová.